Já uvádí Bratislava nebo co já nic nevím. Nic neuvádí a grill, debile. Oh, kurva. A je to. Jo. To rozbil. No dobrý, tak. Ty vole, kurva, debile. Tak. Oh, to je tak jebnutý, ty pičo. Já to chytnu, počkej. No, ča, ty vole, já jsem speedher. Já to vezmu v kladívku, už na to jebu. Ha! Ne, radši začnu do soseda. Pojď tam, debile! Černý penis, vole! Kde seš? Aha, tamhle seš. Co děláš? No, sbírám kuře. Co? Jako děláš prdel? Já jsem na to vysledoval školu, hele. Tím se živím do dneška. Aha, no tak. To víš, Kaufland, kámo. Aha, no tak taky si pozná pravý Kaufland. Jo, počkej, ty vole. Hej, bacha, se nenarazí. Ty jsi kreten. Tamhle to je. Čiš na to! Uje! Kurva. To si platíš ty, ty čuráku. Ono se to rozbilo samo. Kde kuřa si neusumej? Jasně. Na velkých nákupech v Kauflandu, co? Jo, pojď vrátí. Já se sadím, že jsou rok poravští. Taky se musím. Ty máš klešťanici na řek! No, no. Takže zabereš opatrně za to kuře a já budu opatrně tlačit na druhou stranu. Tak opatrně, buď opatrnej, ty krete! To jsi rozbil ty debile. Já to nebyl. Hele, čiš na to, jak proto teďkom dojdu, hele. Prostě, jsem dobrý, co? Tak hele, tak teď já zmáčknu. Tak kuřata! No a co, si koupíš nový? Že jsou drahý? 2 koruny! No tak vidíš. No tak, je, kuřátko, mě. Taky si říkám. Hele, já bych si to kuře vzala doma od nás. Ne. Okay. Ty vole, tak to vtrž do tý žiti. To nejde, vidíš, je to tupý. Ty je všechno normálně strkáš do žiti, ale tohle malinký do žiti nestrčíš, jo? Já bych tě zabil. Teď kreten. Jsi na to, hele. Tak, a trž to do žiti. Já ani nevíš držet. Hele, no tak to drž ty, jo? Já, je to držet, tak. Či za to? Jak se můžu kuře rozbít? No to ani nevím, lopáteř. No jo, to si pozná kuře z Kauflandu, no. Přesně. Tak, já to do toho pořádně zašrobu, aby to drželo, ty trasy. Jo, opatrně. Pořádně, ale opatrně. Aspoň mám piču na mrdání, to je moje piču na mrdání. Já no, tak... Už se jenom na teatru vyhodit. Tak vezmu v okno. Teď jsem tě viděl, přesto přiznal si z toho, takže je smůla. A já. Vidíš, teď je to vezmu, vezmu na to. Ty vole, to je z Číny. Marej, ne, to je Marej Kaufland. Tak, já to natáhnu. Chuck Norris, kurva. Ne, asi. Tak, to je pořádná količka. Tak zavři to. Hele, je to moc velký. Myslíš to? Musíš si tomu tu jednu nohu a bude to express. Jo, uřídnu tomu ty nohy a bude to v pohodě. Ne, jenom jednu. Nejebu na to. Jenom jednu. Ty jsi škrte tohle k pláči. Já řeknu jednu a ty to celý ho řekneš. To je v pohodě. To je tohle rovnou můžu dát počce, ježiši. Ty jsi mi jaký rozbil okno. Ne, já to nebyl. Ne, vůbec. Tak. Propíchnem to pořádně, tak. Vidíš, jak si rozřízu mikrofon, to nebo se to třeba, to je grill. Jo, jde to, jde to. Jo, já to jdu zapojit. Hele, je to na krajíčku, je to úplně na krajíčku, tak a opatrně. Je to fuck you. Počkej, tak já to podržím. Drž hubu, držet mě zabudeš. Tak já to opravím, počkej. Jo, tohle jak chceš opravit. Ta víš, já jsem vystudoval maturitu. Aha. Hele, tak já ti tady dám svíčky. Jo. A ty si přej novej grill, jo? Mhm. Tak jo, bude mít krásný grill, tak můžu jít dát? Počkej, já zapálím, tak. Dal fucking pryč, tak. Co to kurva řek? Nic. No tak a zatačíme to pořádně a... To si vždycky jsou úplně. No a to vypnu. Co jsi přál, no? Ty čura. Já jsem si přál nový grill, kurva! Aha, jo, tak to jenom. Tak to jsem přál nový grill. Já ne, to jenom. Tak dobře ty. Oho. Chceš jít? Tvarky. Ty jsi kreten, včera jsem dělal šparky, prosím se, tak mi pomůžeš. Ne, a ty je udělají dneska, jsou ještě černý, ty jsi kreten, ježiš. Aspoň mám pořádně přepavě, budou na krásu. Kam to kurva běžíš? Neřeš, vezmu nějaký knížky, jo, zapálíme je. Jo, uděláme si rohýnek z knížek, měl. Ale co to tam kurva, jako hledáš? Nic, neřeš, počkej, já tady mám, tady to je. Tak, pořádně, kde to teďko je. A jo, hele, tady. Tak jo, tak, ty vole, ty chtějí, divný. Jena. No to nevadí. No, jo, počkej, hele, ono to je převrátilo. To první, co se nám něco povedlo.
Ej, hele, z matiky jsem dostal 4 minus, takže dobrý. Já to radši říkat nebudu. No, pokud existuje číslo 10, tak vím, co jsi dostal. No, tak jo? Ne, jsem dostal 12. O kurva, no tak to jsi musel být hrozně moc špatný. Ne, on mi dost učil a řekl, že to mám z jedničku a nuliku, takže ať si napíšu jedna až dva, já jsem tam na celom nechci zvonat. To jsi škoda. Hele, dokaď ten písek. Ty vole, když mi rozebíráme náš barát. Ne, nevadí to, to bude to, že dál. No tak jo, doufám, že to nespadí. Přijde smoku? No přijde, dobrý. Tak, no a dá se tam ten písek, pusť, Woodman. Půjčaj mi to, já to odnesu. Tak, Tak já to zamíchám tak. Moku. Salém. No dobrý. Tak. Počkej, čuš je to. Ne, mouka nic. Není to kvalitní. Hele. Přidáme do toho kokain. Ne, kokain ne, dáme mouku. Kurva, rošná mouka. Tak dáme kokain. Ne, kokain je drahý. Dáme cukr, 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 kokain, cukr, cukr, cukr. Dobrý. Ne, tady máš. Nemůj kokain! Nemůj kokain! No tak toho už nic nepíne, no. Já se ti řekl, že ho tam namet, takže to nebudu. Ale jo. Ale on mě vidíš, spravdu. Ten kokain je pořádně vidět. Kokain je kvalitní, přesně. Má na 500 milionů euro, ale... ne, to je potíže. Co tam děláš, kurva? Držu mu, neříkej nic, držu mu. Tak, jdeme to nám nasrat. Aha, už chápu, proč nám tří matiky dal takový špatný známky. Jo, jen čupaš dvojku. No, tak máš dvojku. Já jsem dostal dvojku, to nebo se však stál. No, ale měl to dát pětku, protože tohle vážně není možný. Kdo by tam, kdo by tohle postalo, jaký kreten? Ty? No, to je taky pravda, ale raz, dva, tři. My jsme prasata. My jsme bratři, vole. Jo, raz, dva, tři, my jsme bratři. Jo, ne, tak jasný, dej to tam. Ale tohle vypadá docela dobře. Jo, jo, kurva, moje ruka. Pane, řeš, nechytám ty debilo. Ježiš, to se zavedí. Ať já tam celu, tak. Zbytek vyškrabem a dej, hotovo. Já jsem tam komín. Jo, komín tam mám. Jo, vlastně, jo. My nemáme kuřata. My nemáme kuřata, kurva. Počkej, možná najdu v prdeli nějaký... No. Možná něco najdu v prdeli, tak. Čiž na to, co jsem našel. Ježišmarja, to jsi debil. Tak, počkej, já zkusím vymyslet, co mám ještě v prdeli. Ježišmarja, bych volil. To jsi měl v prdeli? No, to taky, počkej. No. Nepočkej, mám se v prdeli bursty. to byl dobrý vtip. Počkej, ty chyche máš mi v prdele? Jo. Mě se chce normálně zdat. A budeme to jíst. No, tak ono to vidím, jak to je. Jo, taky to vlastně. Ach jo, komín to má, takže je to půl nedolý. Ale mám takový pocit, že se ten komín zvolil. Jo. Ten komín se tak trochu nezvolil. Ne, no, tak no, to vůbec nehoří. Doufám, že se vám tohle video líbilo a užijte si to.